Krásné mrazivé odpoledne, podvečer už možná. Dovolte, abych vás jménem všech dětí a zaměstnanců jednak mateřské školky a základní školy v Drahotuši přivítal na dnešním rozsvěcení vánočního stromku. A děti ze mateřské školy i ze školy si pro vás připravili krásný adventní program. Doufám, že se jim to povede, budeme jim držet všem palce. Začnou děti z páté třídy. A potom nastoupí školka, abyste se nelekli, že bude jedna písnička, odejdou, neodejdou, vystřídají se a pak bude ten program pokračovat společně s dětmi ze čtvrté třídy. Večer, dámy, pánové, dobrý večer, děti. Chtěla bych poděkovat základní škole Drahotuše a mateřské škole Drahotuše za krásné vystoupení. Zkusíme poprosit pana Hendricha, jestli jsme na chystaní. A děti, začneme odpočítávat. 10, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 5. No svítí. A Drahotuše mají takovou krásnou výjimku, nevím, jestli možná okolní obce, asi některé taky, i rybáře, ale máme živý strom, je krásně nazdobený, svítí, rozsvítil se nám, doufám, že nám svítit vydrží. Děkujeme a užijte si dnešní den a večer. Místa v nás, kde snad ještě vládne mráz. Zažijeme vším teplem svící, písní především, a pojďme si říci, jsou svátky, všechny vzdálené přátelé, víte, zajdi k sousedům, jsou svátky, dary v lídnosti ber, neodmítej, o stop úsilem dům.
jsou sváky. Jak sněh moří, jak lampy v sál, svíčky dohoří, však nás a stále jsou sváky. Všechny vzdálené přátelé víte, zajdi k sousedům, jsou sváky, tady v línosti mér neodmíte. O stopu silenů jsou sváky, jen dál své přátelé víte, jen se usmívej, jsou svátky, kde lásky.